Přišel jsem navštívit svého praktického lékaře, neboť už déle než 3 týdny neustále kašlu a potřebuji se poradit se zdravotním odborníkem. Mám totiž obavy o své zdraví. Dobrý den, my se vidíme poprvé. Jmenuji se doktor Power, co pro vás mohu dnes udělat? Už asi tak 3 týdny mám hrozný kašel a všiml jsem si, že poslední dobou vykašlávám hleny z krví, takže mě to znepokojilo a chci se ujistit, že to není nic vážného. A všiml jste si, že byste v hlenech měl větší množství krve? Ne. Máte potíže s dýcháním? Ne. A co bolesti na prsou? Ani ne. Máte teploty nebo horečky? Ne. Zhubnul jste nebo se potíte? Ne. Měl jste někdy potíže s průduškami nebo nemocné plíce? Ne. Kouříte? Ano. A kolik vy kouříte denně? Tak 7 až 10. A přemýšlel jste, že byste přestal kouřit? No občas. Ale zase ne tak úplně. Tak s tím bychom vám mohli pomoci. Ještě se k tomu vrátím. Užíváte nějaké léky? Ne, jen ibuprofen nebo paracetamol. Pomáhá vám to? Ne tak, jak bych si představoval. Víte, kolik vážíte? Asi 85 kg. To je dobré. Byl jste někdy vážně nemocen nebo operován? Kdepak. A berete nějaké jiné léky nebo tablety? Nic kromě toho ibuprofenu a paracetamolu. A víte, jestli jste alergický na nějaké léky? Ničeho si nejsem vědom. Takže vás trápí jen ten kašel a vykašlávání hlenu z krví, je to tak? Ano, je. Dobře, tak pokud vám to nevadí, začneme s vyšetřením. Sundejte si prosím bundu a já začnu tím, že vám změřím teplotu. Vás mohu uklidnit. Při poslechu plic a při vyšetření jsem nenašel nic znepokojivého. To myslím vzhledem k tomu, že vykašláváte trochu krve, i když je pravděpodobné, že přítomnost krve při vykašlávání hlenů je nejspíše způsobena tím, že vám praskla drobná cévka vzadu v hrdle a ne něčím závažným. Přesto by bylo vhodné poslat vás preventivně na rentgen plic. Vystavím elektronickou žádanku a vy si potom sám můžete dojít na rentgen buď v těchto ordinačních hodinách, nebo se můžete objednat. Do 3 až 4 dnů tady budu mít výsledky, takže se s námi potom spojte. Pokud se vám příznaky zhorší, přijďte zpět na kontrolu. Hodnota nasycení krve kyslíkem je skvělá, 98%, a tep máte 86 za minutu, takže trochu zrychlený, ale to nenaznačuje žádný závažný problém. Pokud se váš zdravotní stav rapidně zhorší a budete vykašlávat velké množství krve, tak se s námi musíte rychle spojit nebo okamžitě vyhledat lékařskou pomoc či jít na pohotovost. No a nakonec to kouření. Můžeme vám pomoci mnoha různými způsoby. Je dokázáno, že vůbec nejlepší cesta, jak přestat kouřit, je docházení do skupiny pro odvykání kouření a používání farmaceutických prostředků určených k odvykání kouření, jako jsou tablety, náplasti a podobně. Pošlu doporučení službě pro odvykání kouření a oni se s vámi pokusí spojit, no a uvidíme, co pro vás budeme moci udělat, abychom vám pomohli s kouřením přestat. Chcete se na něco zeptat? Ne. To je v pořádku. Takže si toto vyřiďte a až budeme mít výsledky, uvidíme, jak dál. Děkuji. Těšilo mě. Zatím naschledanou.